Takže čau lidi. Hejda lidi. Ne, to je jenom to, takže hej. Ty natáčíš živě. Já neumím živě na to. My jsme v parku a Jsme v parku. mě to přijde strašně trapný. My jsme v parku s kamarádama. S naší klou. Já jdu od Tomáše. S naší klou. No, máme tady jedno divného kamaráda. Ahoj lidi. Tady Mobil v toho. ruce. Jmenuje se Tomáš. A je takový trošku... Ona mě tahá za vlasy, nech mě bát. Ona mě fakt tahala za No vlasy. a takže my za chvíli půjdeme domů. A Sarino. Sapka před... Au! What the fuck? What the fuck, man? Din, din, din. No a za chvíli jdeme do domu a vezmeme vás Ona asi tě netočí, sebou. ona točí na sebe. Vezmeme takže- vás sebou, autem. Jo, autem. Já myslím, že jdeš dát What pusu. the fuck? Takže jdeme. Kam? Domů. What the fuck, netoč má. Padej, vyčurej se a pojď. What the fuck, man? Ahoj. What the fuck, man, netoč má. Nezapnu kameru. Sakra, sroníčko. A sluníčko. Ne, sluníčko. Ahoj. Ježíši Kriste. Já, hele, můj Tomáši, ty seš takový prase. Já musím jít tudy. Co se ti stalo? Co to bylo za řev pro boha? Ahoj. To je Sapka z jsem já. kanálu Sabinka Janečková. Ano. Taky natáčela video, Odebírejte. Ahoj. ale ta natáčela video, jak jsme šli sem, takže se můžete podívat. Můžete se podívat na oboje, jo, protože já jsem dotočila a Terka okamžitě začala. Proto mám teď v ruce telefon, protože to vydávám, ano. No a já jsem se nějak připojila na Wi-Fi. On taky natáčí. To máš taky natáčí. Natočil video takový. Čus. cestou Já vám do ukážu, co parku. udělal tom s tou kamerou, jo, prý. Čus. Natočil video cestou do parku a Cesta do parku. nechci nám ukázat. Teda Tome, ty seš ale zlej. Nemám ho ani sestříhaný nic, já ho budu stříhat. Já to taky nemám sestříhaný. A měla bych to mít sestříhaný. Já tam udělám určitě nějaký. Jsem tam nedávala ještě ani. Hej, co děláš? Blbne. No a takže se vracíme se zpátky, ne? Zpátky tam Hej, jsem Sabi, budeš mi odbak moc. Tak se ještě nevracíme zpátky. Prosím tě, No, budeš mi já odbak se moc. s váma loučím, mějte hezký den, nashledanou. Máš 3 minuty. What the fuck, man. Čágo. Sabi, Ahoj. pomůžeš mi pak s vybráním pozdravte, písničky do ne? toho? Vy dva, udějte ahoj. Čau. Jo, počkej.